Milí diváci, v tomto videu se podíváme na to, jak se pracovalo v 80. letech minulého století s počítačema, které měly operační systém MS-DOS. Já jsem vybral konkrétně počítač Tandy 1000 ve verzi HX a jak můžete vidět na obrázku, je to počítač, který má jednu disketovou mechaniku 3,5 palce a světe div se, nemá pevný disk, takže všechno, co budeme dělat tady na té disketě. A jak můžete vidět, právě se zavedl operační systém MS-DOS z diskety. Podíváme se na obsah diskety, jsou tady základní systémové utility, které nám moc nedají, takže si vybereme nějakou jinou disketu a z ní si pustíme program. Jak vidíte, na výběr toho originál Tandy moc nemá, takže se podíváme do PC-čkových disket a vybereme si tady Tetris a zahrajeme si ho. Jenom proto, aby jsme viděli, jak takový Tetris v DOSu vypadal. Tak teď je vidět, že tedy opravdu je tam jiná disketa a tady ten Tetris, znamená Tandy Tetris, je ten, který nás zajímá. Joystick samozřejmě nemáme a teď si počkáme, než se z diskety načte celý ten Tetris. Trvá to docela dlouho. Pokud nevíte, Tetris vznikl v Rusku, respektive v Sovětském svazu tehda. A tady nám to teda ta hra i říká, že zatím stojí dva muži ze Sovětského svazu. Jeden inženýr a jeden student. Oni pak tu licenci poskytli do Ameriky, do Anglie, takže se Tetris potom rozšířil do celého světa a vyšel na různých počítačích, nejenom na PCčkách. Tak, tady jsou credits a teď si tu hru můžeme pustit. Takže já si tady vyberu nejmenší obtížnost, protože nechci hrát tu hru na body, ale spíš jenom tak, aby jsme si ji ukázali. Vidíte, že grafika nemá ani těch 256 barev. Co je tady ještě oproti těm verzím, na které jste asi zvyklí, tak chybí vlastně náhled na ten padající předmět, to tady vůbec není. Hra se ovládá numerickou klávesnicí pomocí kláves 4, 5 a 6, 4 doleva, 6 doprava a 5 otáčí předmět, 2 potom tedy dropuje a 8 mění pozadí té hry. Sice nevím, jaký to má moc velký účel, ale je to tak. Jinak hra nehraje, slyšíte, že žádná hudba na pozadí není, ozývá se pouze kníkání takové. Takže vlastně oproti třeba tomu, co bylo na Commodore, ZX Spectrum a podobně, je to taková chudší verze. Teď jsem změnil pozadí, vidíte, že tam nejsou dokonce snad ani těch 16 barev, tam jsou tak možná 4. Jsou tady různá témata, tamhle vidíme Moskvu v pozadí. Tohle si netroufám odhadnout, co je. Tady vesmírná stanice Salyut. Vidíte s hvězdičkou, čili ještě ze dob éry Sovětského svazu. Pohled do vesmíru. Já tady ten Tetris mezi tím statečně kazím. Zrychluje se to, potřeboval bych dlouhou nepřišla, no teď přišla, když už ji nepotřebuji a už se mi to tam, bohužel už to padá moc rychle, už se mi to tam kupí. Ale to je dobře, já to nechci hrát na body, tady s tím nebudeme zdržovat. Tak, konec hry. Nedostali jsme se ani do tabulky.
Já teda dám, že si ji zahrajeme znova, ale tentokrát ji nebudu hrát, tentokrát budu měnit pozadí, aby jsme si podívali na všechny ty obrázky, které jsou v té hře dispozici. Tak, stanice vesmírná, Moskva, Kreml, CCCP na adresu hokejisty. Lenin tam je. Lenin na tom, na ceduli. No a to bylo všechno, tam těch obrázků víc nebylo. Tak hru ukončíme, je vidět, že teda Command.com byl vymazán z paměti, protože prostě hra má k dispozici málo ramky v tom počítači, takže ho přemázla. Proto musím vrátit zpátky disketu s DOSem, aby se teda mohl Command.com načíst. Tak se načetl, já teďko ještě načtu ovladač myši. A vybereme si tentokrát nikoli hru, ale přímo tedy software pro ten počítač Tandy, což je tadyhle ten Personal Diskmate. Je to takový organizér, něco jako Windows s hodně velkým přimouřením oka. Tak na disketě vidíte nějaké soubory a pro nás zajímá akorát ten desk.exe. Je to z roku 1987 a uživatelské rozhraní je tedy v grafice, není to textový režim. Má to dokonce i menu. Takže se podíváme, co tady všechno nabízí. A něco z toho si pustíme, takže třeba kalkulačka. Co bychom tak zvládli, 98 plus 2, to by se dalo spočítat i z hlavy. Překvapivě je to 100. Co tu máme dál? Kalendář, takže dvouklik. Otvírá se kalendář, dvouklik na den v měsíci už tedy nedělá nic. Tak, dlaždice, text, pustíme si textový editor, kterém je nějaké rezumé. Jo, toto, co to byly přesývací hodiny. Tak, John Doe, to je vlastně jakoby osoba, jejíž identita není známá, takže jakoby anonym. Takže vidíme, že je to životopis. A já tedy zkusím tady klepnout na nápovědu, nic to nedělá, zmačknu F9. To je klávesa do emulátoru a vidíte, zároveň to tady píše tečky, to zná, že nefunguje úplně ta klávesnice, tam pracuje nějakým nestandardním způsobem, takže ten emulátor vlastně se s tím nevyrovná. Tak, to ukončíme. Jo, tadyhle první menu je vlastně, není soubor, jak jsme zvyklí, je tam nabídka těch aplikací. Něco jako multitasking. Tak, všechny ty odezvy jsou reálné, to znamená, že jestliže ukončím program a musí se znova natáhnout tady to a trvá to dlouho, tak to takhle opravdu v reálu trvalo dlouho. Tady opět koukáme na přesýpací hodiny, máme tady tabulkový procesor, má to buňky, tak jak to známe třeba z Excelu. Jde do nich psát vzorečky, čísílka. Vzhledem k tomu, že teda nefunguje ta klávesnice, tak já tady nic nevyzkouším. Respektive zkusím napsat číslo, uvidíme. No, tak ať píšu, co chci, tak to dělá tečky, takže nic, prostě nevyzkouším to bohužel. Tak to nebudeme trápit, já to ukončím. Quit. A samozřejmě nebudu ukládat změny.
Jo, opět několik vteřin prodlevá po skončení programu, než naběhne zpátky menu. Tak filler, to jsou vlastně formuláře, takže podíváme se, jak vypadá formulář z roku 1987, nebo jak si v té době představovali formuláře. Samotného mě to zajímá. Jo, tak je to taková kartička. Tady vidím tedy VCR, což je videorekordér, $375. VHS-ka tříhlavá, ovládání dálkové ve stříbrné barvě z roku 87 je tento formulář nebo kartička. Tak, co dál? Kreslení, paint, malování. Tak uvidíme, jestli to je něco jako Windowsí malování. Tak jo, tak je to malování, ovládá se trošku zvláštně, nejdřív se vybere nástroj, pak se otevře obrazovka, koukám, že už je tady nějaký obrázek a já teda zkusím tady myší něco namalovat, jde mi to dobře. A teď si zkusíme teda ten můj patvar tady vylejt kyblíkem. A nebudu vybírat barvu, dám tam nějakou tapetu. A funguje to. Tohle dokonce mám pocit, že ani neumí malování ve Windowsech vyplňovat tapetou. Ale kecal bych, nepouštěl se malování, ani nepamatuju. Tak, taky to ukončíme, nebudeme se s tím zdržovat. Jo, teď bylo vidět, že já jsem zmačknul na to menu a pustil jsem myš a ono zmizelo. Tady se opravdu musí to menu držet celou dobu držet tlačítko myši a dojet na tu položku. Je to úplně jiné, než teda jsme zvyklí z dnešních Windows a vůbec operačních systémů. Tak, pak tady máme music, takže na to jsem tady zvědav. Tetris nehrál, že jo, ten byl potichu, tam mě jenom něco kníkalo. Takže jestli tohle vůbec bude hrát, tak si to pustíme, až najdu, kde se to pouští. Tady máme hlasitost. Jo, tady je play. No a hraje to. Dokonce bych i věřil tomu, že jak je dole vpravo tři nástroje, takže to skutečně hraje tři různé nástroje, čili nějaký syntezátor v tom počítači tam, kde opravdu je. Tak já to tedy tady nebudu zdržovat. Opět to ukončím. Zase to trvá docela dlouho. A co tu máme dál? Kalendář, Telekom a tady jsou ty programy, které se teda teď pouštěly. A ještě se teda podíváme do toho prvního menu, kde máme telefonní seznam. Tak takhle nějak vypadá telefonní seznam. Vidím Joe Konečný. Joe Konečný. No vydá. Pak je tady poznámkový blok. Vytvoříme si soubor. A budeme psát tečky, no jasně, tečky, jak jinak. Tady je zajímavý, teď jsem dal quit, neptá se mi to na to, jestli to chci uložit. Trvá to šíleně dlouho a tadyhle je vidět teďko, že v tom notepadu ta poznámka zůstala, nebo notepadu, abych mluvil správně anglicky. Komunikace, možnosti komunikace vidím po sériové lince, modemem nebo napřímo kabelem, takže žádná síť. A co tu máme dál? Datum a čas. Taková jednoduchá funkce, tak dlouho to trvá. A nejsou tu šipky, takže já nic nenapíšu, kdybych chtěl teď změnit datum a čas. No a co tam bylo další? Myš a tiskárna. No to zkoušet nebudeme. Stejně tady nic nemám. Změnu barviček si taky ne to. Takže já to ukončím. Opět koukáme na přesýpací hodiny a opět potřebujeme vložit disketu s operačním systémem MS-DOS. Tak, disketa je tam. Načetlo se to. O čem se můžeme přesvědčit příkazem DIR.
To lomeno V znamená, že chci ten široký výpis, aby nám to neujelo mimo obrazovku. Nahoře v pravo v rohu je vidět bazica, což je Basic, je to nějaký QBasic. Opět nefunguje, protože je tam celoobrazovkový editor a musel bych tu mašinu resetovat. MS-DOS 3.2 ještě nemá nápovědu, takže když se dá příkaz s otazníkem nebo zlomeno help, tak to neřekne, jaký je správný formát parametrů. Nahlásíte jenom takhle chybu, že to je špatně. A to je z tohoto videa pro dnešek vše. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste si užili ty 80. léta s tou příkazovou řádkou. A těším se na viděnou někdy příště u videa, možná na stejné, možná na úplně jiné téma. Naschledanou a mějte se krásně.